Pouhých 13 sekund za Pantálkem si dojel pro špičkový výsledek Lumír Firla. Dosud hlavně okruhový a formulový jezdec, který ale umí i rally. Ostravák Firla musel opět vzít za vděk obstarožním Lancerem 6. evoluce. Dokonale však využil obtížných podmínek ke smazání rozdílu mezi vozy a v závěru se prokousal až mezi elitu. A bronz je pro něj velmi slušným úspěchem. Jistě jej bude chtít opět zopakovat. Já jsem spokojen moc, jsme v cíli, auto je celé, super výsledek, my jsme moc rádi. Tratě se nám v začátku tak moc nezdály, ale jak jsme se na nich rozjeli, tak byly takové rytmické, dobře se na nich jede, jako jsou dobré. Z výborné čtvrté příčky mohl mít radost plzeňský Viktor Sabo, který po sérii nevýrazných výsledků v loňském roce konečně dokázal výrazněji zazářit. Na závěrečné zkoušce odsunul za svá záda Petra Poulíka, jenž i přes veškerou snahu nedokázal své výtečné postavení po polovině soutěže uhájit. Pouhých 6 sekund za pátým Poulíkem dojel do cíle na 6. místě Petr Hozák, který po nepříliš povedeném začátku soutěže dokázal v závěru zrychlit. V druhé polovině jako docela dobrý, až na nějaký chybky. My jsme měli v první rychlosti jsme měli problém s brzdama velký, tak jsme to prostě se hodně propadli, pak jsme to chytali. Jeli jsme poprvé na 18 palcových kolech, to taky byla změna, protože jsme chytali ty převodové stupně některý, takže jsme to neodjížděli, nebo neodjížděli jsme si zatáček, ale v zásadě bych řekl, že do třetice se mi tady v okříčkách docela dařilo. No. Ty podmínky, když to klouže, tak zřejmě nám svědčej. Rally se nám líbilo. Akorát ta první rychlostka už mi přišla docela jako rychlá, málo technická, ale bylo to zase na srdce, no. Takže jo, líbilo se nám to. Souboj o 7. příčku absolutního pořadí byl zároveň těsným duelem o první místo ve skupině A. Proti sobě v něm stáli Antonín Tlusťák a Lubomír Minařík, kteří vzhledem k podmínkám, jež na trati panovali, nemohli se svými dvoukolkami výrazně zasáhnout do celkového pořadí a naplno se tak soustředili na vzájemný souboj o post vítěze skupiny. Zkušený Tonda Tlusťák, jehož saxo bylo ozdobeno startovním číslem 1, vstupoval do soutěže bez nároku na zisk mistrovských bodů, jelikož ve sprintech od letoška nemohou bodovat prioritní jezdci. A tudíž nemusel nějak taktizovat. Proto bylo mírným překvapením, když úvod soutěže zastihl v lepší formě Lubomíra Minaříka s jeho novým náčiním, modrým Fiatem Punto S1600. Ten svým výkonem dokazoval, že si na Punto zvykl a sváděl s Tlusťákem vyrovnaný souboj. V němž je dělili jen sekundy. S naším výkonem jsme spokojeni, protože vlastně před startem auto bylo ušité horkou jehlou, nebylo ještě připravené, tady jsme najeli strašně málo kilometrů, jenom 20 jsme tady svezli. Tady jsme vůbec nevěděli, jak to bude fungovat, ale od první řady jsme do toho šli, nějak jsme na kanastami jsme tam udělali a fungovalo to, takže sice jsme prohráli o 6 vteřin, ale myslím si, že výsledek je velmi dobrý. A sezóna 2007, v kterých seriálech tě uvidíme? Tak objevíme se na mezinárodní mistrovství a na sprintové mistrovství. Příliš se ale nedařilo týmovému kolegovi Minaříka, olomouckému Jiřímu Skoupilovi, který se poprvé představil také s Puntem, a to s tím, v němž strávil úvod sezóny právě Minařík. Elitní desítku výsledkové listiny uzavřel Tomáš Kurka, jenž po odstoupení Eddieho Schlagera s přehledem opanoval skupinu S. V enkových malorážkách překvapil svým výkonem hradecký dravec Jiří Hladík, který na přání sponzora neosedlal původně avizovanou Dacia Logan, nejbrž silnější Hondu Civic, patřící do třídy N2. Že se změna vozu vyplatila, dokládá nejen prvenství ve třídě, ale především fantastické 11. místo absolutně, okořeněné o skvělý 9. čas na 4. testu. Podívejme se ještě krátce do ostatních tříd. V klasifikaci dieslu se z vítězství radoval i přes několik menších krizovek Pavel Kundrát se svou černou Octavií, označovanou za ropáka, která dokázala zastínit i všechny klasické benzíňáky v čele s Focusem Jana Halaly, vítěze třídy A7. O pouhou vteřinku za Kundrátem skončil v celkovém pořadí Václav Stejskal, jenž se vrátil za volant osvědčeného Renaultu Clio a s přehledem opanoval třídu enkových 2 litrů. Ve velmi dobrém světle se v okříškách ukázal také Josef Koupal s nově postavenou Fabií. Celkově vyhrál třídu N1 a to se 40-sekundovým náskokem na nejbližší pronásledovatele.
v chudě obsazené třídě S1, která si v okřížkách odbyla svoji premiéru. Triumfoval Aleš Dlouhý s favoritem po Miloši Wagnerovi. Jemuž ale ve startovním poli bohužel chyběli soupeři. Novinkou bylo propojení soutěže sprintového seriálu se závodem poháru České republiky a poháru mládeže. Skvělý výkon na trati předvedl vítěz poháru mládeže, teprve 17-letý Jan Černý s Volkswagenem Polo, který mezi mládeží s přehledem vyhrál. Druhou soutěží mistrovství republiky ve Sprint Rally 2007 bude v termínu 12. května Rally Lužické hory, která zavede soutěžní peleton na náročné tratě do okolí Hrádku nad Nisou. Karel Abraham je letos jediným jezdcem týmu Cardion Abe Motor Racing a bude v mistrovství světa startovat v silnější třídě 250 a sedlat nový stroj Aprilia 250 RSV LE. Ty testy, oni byly dvoje jenom teoreticky, protože v Valencii byla strašná zima, navíc mě bolela noha, takže já jsem byl asi fakt 6-10 kol. Ten první den teda bylo víc, ale bylo to vyloženě jenom zkoušení, že žádný rychlý kolo. V loňském ročníku Abraham junior v mistrovství světa nejslabší kubatury do 125 kubických centimetrů získal body ve velké ceně Japonska a ve velké ceně Portugalska, kde dojel do cíle dokonce 11. Já si myslím, že si trošku oddechneme i v celé té organizaci. Ona byla docela hektická, ta loňská sezóna, a taková, řekl bych, až moc upjatá. Doufám, že letos to bude trošku volnější a že ta nálada v týmu bude natolik dobrá a pohodová, která pro jistě samozřejmě musí být. První start v Kataru Brňanovi nevyšel, když havaroval, ale v Jerezu si dokonce dojel pro první letošní světový bod. Výborně si letos vede Lukáš Pešek, který dvakrát stál na stupních vítězů.